Bakterie, které se nacházejí ve tvém podpaží, způsobují nepříjemný zápach. Proto jsme vytvořili nový antiperspirant Rexona Active Shield. Účinná ochrana, která pomáhá eliminovat bakterie a tak zabraňuje nepříjemnému zápachu. Takže ať děláš cokoliv, zápach tě už nemusí trápit. Nový antiperspirant Rexona Active Shield chrání proti nepříjemnému zápachu, který způsobují bakterie. Také ve variantě pro muže. Rexona, nezradí tě.